máme tady dvojičku, kámo. To tady vám říkám, že tam chci těch 100 gemů. A je tam 100! Máme tady osmičku! A je tam další! Dneska jsem si po dvou letech jako za starých časů našetřil opening 12 megaboxů, kde mi padly věci šanci 0,09%. Fakt tenhle opening byl extrémně moc úspěšný. Takže vážně děkuji, abys věděl, co dneska všechno padlo. Pokud se ti dnešní video bude líbit, tak se samozřejmě hodně like, taky odběr se zvonečkem, který vám netěžou žádná další megabox openingy. A taky budeš mít větší štěstí v Brawl Stars. A pešeno zdržování, jdeme na dnešní video. Takže jsme tady a jdeme krásně do Brawl Stars a konečně po dvou letech si uděláme klasický opening jako zastará. Jako free to play hráč jsem si našetřil 11 megaboxů, velmi prastě jsem tady dal asi 11 hodin práce. Jo, těch 12 star tokenů netýkám nic, ale jako trvá docela dlouho. Ještě předtím, než mám na tenhle opening, tak vám můžu říct, že už jsem otevíral dříve megaboxy, které jsem se kupoval za 500 gemů. Na to video se extrémně doporučuji podívat, protože tam padlo extrémně moc do dobrých věcí. To asi můžete poznat tím, že už mám konečně ten hype. Hypercharge Rico skin, tak doufám, že ten Hypercharge Rico skin spadne i z těch free to play megaboxů, protože opravdu bych tady chtěl něco zajímavého, je to můj main účet, mám tady 46 000 poárků, takže já tohle už opravdu chci jaký OG skin, protože vím, že u těch 500 gemů megaboxů mi nepadla ani jeden ten OG skin, takže doufám, že už tady padne konečně zajímavého. A už bych to nějak nezdržoval, pojďme kliknout na tohle tlačítko free. Říkám to asi později, ale pokud kliknete pouze na to free, tak vám otevře se všechny ty megaboxy a není to po jednom, takže já tam kliknu teď na free a otevíráme tady 11 megaboxů, uvidíme, co tam padne dobrýho. Abyste ho věděli, tak opravdu každý den jsem farmil, každý den star tokeny a ani jeden den jsem nevynechal. Možná jeden den, musím se přiznat. Ale tohle prostě full počet megaboxů, kolik může nazbírat klasický free to play hráč, takže velmi dobrý, že to tak vypočítali pouze na těch 10 megaboxů. Já už bych to tak nezdržoval, podle mě už každý spikáte, máme tady 3, 3, kámo, tak to je docela unlucky. Prostě super se co dobrý, OK, jako už tady může padat moc těch pinů, protože už jsem je minule získal 2000 XP doubler, co? Tak docela dobrý, kámo, jako ještě můžu farmit velmi dobře openingy Brawl Passu, takže zatím docela dobrý, ale chtěl by to nějaký skin, kámo. Chtěl jsem říct, že už jsem předtím získal většinu těch pinů a playrokonu, takže potom už tady nic speciálního už tady nemusí padat a OK, už mám 4 gemy, tak to GG, kámo. Tak to byl nejhorší megabox, kámo. Už jsme reálně na druhém megaboxu a už tady nic dobrého nepadlo. Pojď super se, ještě to dobrého, pojď. OK, tam pětička, kámo, pětka, kámo. U těch megaboxů je to takový strašně random a vůbec nevím, jestli tady něco padne. Takže uvidíme tady nějaký skin, tam je bude, máme tady 7 gemů, 29 blingů a máme tady dvojičku, kámo. Konečně tam něco dobrého padlo. Pane, kámo, 52 coinů máme a po něco a je tam skin, kámo, na Bulla, ten jsem si extrémně přál. Let's go, kámo. Nevím, jestli vám lžu, ale potom mám ten první variaci a teďko mám tu druhou padla a asi nevím, jo, jo, je to velmi dobrý. Ten skin se mi extrémně líbí, takže ten si rovnou teďko equipnu a máme na něj ještě nakonec krásně piníče, kámo. Tak tenhle megabox byl takový basic, jo, jako chtěl by tam nějaký těch 100 gemů. Neříkám nic, ale nechci to zase zakliknout, takže Supercell. No tady vám říkám, že tam chci těch 100 gemů. Sleduju vás, tak prosím vás, Supercell, pojď, je ta pětka, kámo, zase. Prosím, ať tam zase ten skin jak minule, 23 blinků, 100 XP double a je tam, kámo, zase dvojka svítí. Pojď něco dobrýho a je tam skin, co? Let's go, kámo, 0,09% šance, tak to ne, ne. Blink, to je ještě můj oblíbený, který jsem si extrémně přál víc než ten gameovej. Yes, kámo, konečně, moje štěstí je tam, konečně. Na mým hlavním účtu to padlo a ne na jaký vedlejších, to by bylo docela smutné, jo, popravdě. Yes, kámo, na mým main účtu, tady mám tohle skin a ještě nakonec tohle blinkovej prostě pin, kámo. Tak tenhle opening už je konečně úspěšný, ještě by tam chtěl být těch 100 gamů, jo, neříkám nic. Ale OK, kámo, tak tenhle megabox je nejlepší, co? Let's go, díky moc Supercell, díky moc. Ještě by to chtěl nějaký ty speciální měny, jo, neříkám nic, a nebo nějaký ty OG skin mě ráně nepadla ani jenom ten Rikoči nebo taky věci. Jako neříkám nic, já bych asi nevyužíval, protože podle mě jsou tu ostuda skiny a už ráně mám ten dřívejší Rikoči skin. Jediné, co bych si dá možná přát, taky ten Star Sherry, protože já hrál v roce 2019 Brawl Stars, ale reálně jsem přišel o Star Sherry, protože sám v 11 letech nevěděl, jak funguje Supercell ID, jo. Takže to je asi ten důvod, proč mám Star Shelly, ale jako kdyby padla Star Shelly, tak bych byl velmi rád, protože aspoň budu vědět, že budu třeba oučí. Máme tady osmičku, kámo. What, kámo, co tady může padnout, já vůbec nevím. Tady podle mě bude strašnou skinu, kámo, tak zatím tohle opening je docela úspěšný, to jsem nečekal. Pojďme, kámo, máme tady 120 coinů, už máme tady pětku z doblingu a už tady svítí pětka. Pojď něco dobrýho a je tam skin, kámo, tenhle jsem si mega přál. To je mega hezký Dragon Knight.
dresy, kámo, tak to je mega hezký. Konečně mi tam padají skiny, které opravdu budu využívat. A pojďme pro další, a je tam další, je tam Staller Shelly, co? Let's go, kámo, já ráno získám všechny věci, co jsi si přál. Let's go, yes, kámo. Tak to jsem nečekal, Staller Shelly budu opravdu využívat a je fakt extrémně hezká. Říkal jsem, že je trošku trapasy využívat, ale já ji budu využívat, protože jenom mám Star Shelly. Kámo, let's go, mám tady ještě piny, které prají mega hezky, kámo, Staller Shelly a pun tady playerko, na které prá brutálně hezky. Tak tohle mega box byl mega úspěšný, co kámo, kupíte kolik těch kosmetických věcí je na konci. Tak s tím mega boxem extrémně spokojený, vůbec nevím, jak já jestli jsem v polovině nebo ne. Úplně mi to rozhodilo tolik věcí, ale ok, už jsem unlucky, kámo. Podle už jsem získal většina těch věcí, ale furt tam nemá toho rikočet a toho nejnovějšího, to je trošku škoda. Podle můžeme povídat si u toho nějakých OG věcí, by the way, já jsem třeba 1000 coinů. Ty mega box mě vůbec nedomluví, kámo, to je mega úspěšný opening, tak to ne. No chtěl jsem říct, že prostě dříve jsem třeba chtěl šetřit nějaký opening a když jsem chtěl šetřit, tak super se odstranil boxy, takže velmi jsem rád, že těch hlavních věcí mám tady dvojku a je tam let's go rikočet, jak jsem říkal, kámo, konečně tam mám ty OG věci. Podle mě ty mega boxy mě extrémně výjdou, abych měl všechny ty OG věci, kámo, ještě tohle pin. Velmi dobrý opening, kámo, tak to je strašně dobrý, už fakt nevím, jestli tohle poslední mega box, kámo, tohle v životě, tak já budu velmi smutný, protože nevím, jestli to už bude fakt poslední. Mám tady čtyřku, kámo, 34 blinků, 101 coinů a 13 power pointů a 100 jsme dabr. Tak tohle byl asi nejhorší mega box, ty, ok, dobře. Já už podle mě si myslím, že už tam nic zajímavého nemůže padnout, jo, už mám zase trojku, ok, tak to nic, kámo, dobře. Super, tak chtěl by to ještě něco do videa, neříkám nic. Oh, ne, to je všechno. Takže to byl poslední mega box v životě. To mi neříkej, kámo, já už si nic nenašetřím nikdy. Já jsem smutný, kámo, já už nikdy v životě neotevřu mega boxy. Oni jako sami říkali Superstar, že už někdy ty mega boxy chtějí vrátit, ale ten opening bylo mega úspěšný. Já jsem za ten opening extrémně spokojený. Škoda, že to nepadlo těch 100 gameů, jo. Já vím, že jsem strašně nevděčný, ale jsem vděčný. Ne za ten rikočet, ale za ten mega hezký blink skin. Tenhle skin opravdu ukáže, že jsem lucker v tomhle Brawl Stars. Proto ještě úplně na konec videa si pojďme dát slovošermonky a pojďme si zkusit tenhle skin a uvidíme, jestli tu hru opravdu vyhrajeme. Ok, nice, kámo, jsme ve hře. Tahle mapa je docela dělaná pro Rika, protože tady se všechno může odrážet. Já rád, jak mám toho skina, tak se už skoro naučil hrát tu s tou Star Powerkou, neříkám nic, jo. Vezme si tady první česku, máme konečně první power. Máme tady ta boty nebo co, kámo, co to je, ty jo. Ok, hraju docela zmateně, ok, dobře, zabl ho. Pojďme tady zkusit uhýbat, kámo, let's go, zabl jsem ho. Jako ten jako nedává skoro žádný damage mimo toho uhýbání, jako neříkám nic, jo. Opravdu nevím, kdo by hrál jinou Star Powerku než tu základní, tady jsou odrážení. Ok, kámo, tady se lidi zabije, kámo, co to je, ty jo. Ok, kránu tady všichni zabiju. Kámo, tohle skin vypadá brutálně hezky. Jako škoda, že nemá nějaký speciálnější střed než tam ten klasický, ale potom mi fakt ten blink skin je extrémně ještě hezčí, kámo, pojďme dát ho ultino rovnou. Pojď, kámo, ne, ok, něco se odrazilo. Trošku jsem to tam netrefil. Ok, kámo, tady je Lilika, kterou teď dorazíme, kámo, tohle ultino mega hezkou. Ok, máme tady showdown, kámo, my to ještě vyhrajeme. Kámo, tak to je mega dobrý, pojďme to odrážení, kámo, já tady teď auto aimím, takže radši si dáme healy. Pojďme to dorazit, kámo, já tady trošku o kaktusky. Ne, mě zabil. Reálně bod mě zabil, ok, dobře, nebudu se k tomu vyjadřovat. Ale máme tady aspoň druhé místo, mega hezký skin na druhém místě. Takže to je všechno pro dnešní opening z mého hlavního účtu. Ten opening mohl dopadnout strašně špatně, ale dopadl extrémně dobře, takže za to jsem extrémně moc rád. Pokud se vám dnešní video líbilo, budu rád za like, taky odběr za zvonečkem, který vám nečou žádné další openingy, protože teď budeme vycházet strašně moc openingu z megaboxu. A mějte se krásně a mě jako dalšího breaka. Čus.